strana 26, budeme pokračovat v pamětném sčítání a očítání a před druhým cvičením si na žlutých rámečcích ukážeme další možnosti, které bychom, další příklady, které bychom mohli z paměti vypočítat. Takže co tady vidím? Vidím tady, že k tisícovce, k celému tisíci, je přidáno číslo, které obsahuje stovky, desítky a jednotky. Takže 1000 plus 312 rovná se 1312. A když od takového čísla odečtu číslo, které má totožné stovky, desítky a jednotky, takže 1312 minus 312 rovná se ten původní tisíc. Tak co bychom ještě zvládli? pamětně. 2143 plus 2000. K takovému velkému číslu, kdy se přidá jí pouze tisícovky, takže se vše odehrává pouze na řádu v řádu tisíců, takže plus 2000 rovná se. Tady máme 2000 a 2000, 4000 a tohle se nezmění. 143. No a podobně u odčítání, když odčítáme u tohoto čísla pouze celé tisíce, takže se to změní pouze na řádu tisíců. 4143 minus 2000, 4 minus 2 rovná, se 2 rovná se 2143. Pojďme do druhého cvičení a vypočítáme tyto příklady. Takže první sloupeček si dáme společně a vy mě to budete diktovat a já to budu psát. Takže 3000 plus 67 rovná se.

Tak, tuška, papír, cvičení B, C a D uděláte samostatně. Takže si chvíličku přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, máme? Tak, podíváme se na řešení, pro jistotu zkontrolujeme to, co jsme spočítali společně. No a tady jí byl někde nějaký problém? Tisíce jste přidávali, ubírali, já si myslím, že ne. Takže ještě se na to podívejte, zkontrolujte si to, pokud někde nějaká chybička, tak si myslím, že dalším cvičením se to doučíte.